Takže čau! Dneska je 12.6., což vy asi víte, a je 18:25 hodin. Chci vám jen říct to, že ještě něco k Stemsu. A bude to to, že mám tak 8 dodatků, asi víc, a s hračkama už si skoro vůbec nehraju. No, asi na moje narozky, od mých narozkách si asi už s hračkama přestanu hrát. A každopádně asi nikdo neví, kolik mi je. Bude mi 22.6.11. Tam případně to znamená, že možná dostanu syn. A chtěla jsem vám říct to, že jestli chcete znát kód na peníze, tak dejte komentář, dejte odběr, like na nějaké moje videa. A já vám ten kód, abyste si přidali ve Stemsu peníze, 50 000 tak. Já jsem tam napsala tak 20krát ten kód a přidal se mi nějak tak 100 000, já nevím už. Takže se tomu nevyznám, ale vyznám se v tom kódu asi mít, tak dobře. Dejte odběr, like, já to znám. Takže dejte odběr, like a já vám ten kód řeknu.